Taky 8 hodin je čas začít. Takže ještě jednou vás tady moc vítám a jsem ráda, že jste tady. I když jsme zatím v menším kroužku, to vůbec nevadí. Teď jsme měli setkání probuzení šamanek a bylo nás 5, když jsme pracovali, ze začátku 5, když jsme pracovali s 5. krční čakrou, což bylo úžasný. Budeme mít pokračování, nebo nevím, jestli to nazvat pokračováním, ještě 21. A moc se na to těším. Tak ale k dnešnímu dni. Dnešním tématem jsou otcové a synové. A jsem zvědavá, co nám to přinese, připomene, nevím, co se otevře. Protože jsem se na to zkoušela během dne napojit a takový zmatený. V podstatě, jako by ta energie říkala, nech to, počkej, co přijde. Takže jsem plná očekávání. No ale protože je tohle setkání u příležitosti novoluní, kdy pracujeme s šamanským kruhem karet lemurijského sesterstva, to jsou ty v tom modrém pytlíčku, pokud některé nemáte, nebo už jste někdy viděli. A rovnou se asi pustíme na tvoření. Vždycky se začíná tím, že se nejprve vytvoří kruh z těchto karet a začínáme kartou číslo 11 a pak se klade jedna po druhé. A když přečítáme vždycky text těch karet a když je kruh dokončený, tak se doprostřed dává 5 různých prvků, co by paprsků. Jeden, který, já už jsem si ty karty připravila, jeden z nich představuje oheň. Já mám tady svíčku lemurijského sesterstva, už je tak jako v půli. To je oheň. Pak vodu. Dneska jsem si připravila mořskou panu. Potom vzduch. Dneska je to pro mě krásný andílek. Zemi. V tomto případě krystal nebo pyramidka z růženinu. A 5. paprsek je kultura a já jsem si připravila naši českou šamanku, kněžnu Libuši. A do středu se dává něco, co zastupuje naše božské já a ženské já. Ty symboly se různě mění, jak to cítíme daný měsíc. A pro mě je lidské já. Takováhle krásná soška maminky se synáčkem a úplně vevnitř potácek reprezentující Gáju, ale taky lemurijské kódy. Tak, pokud chcete, možná, že už máte taky připraveno, anebo tento rituál můžete dokončit později. Pro tuto chvíli se tady nadechneme. Pokud karty nemáte, vůbec nevadí, jenom vnímejte. A já budu číst slova hvězdných matek k jednotlivým hvězdným centrům. A začneme jako vždy hvězdným centrem číslo 11. To je hvězdné centrum matky Gáji, kterým vždy začínáme a končíme, protože náš život zde také začíná vstupem do mřížky, do Gáji. A tady poté také svoji esenci zanecháváme, tu lidskou, když odcházíme. A hvězdné matky říkají, od matky Gáji pochází tvé lidství. To ona vysílá frekvence své krystalické mřížky vzhůru do tvé krystalické struktury a je tvou regenerující silou. Skrze ní nacházíš svou stabilitu a výživu. Vše je v božském pořádku, když uznáváš svůj vztah a pouto s matkou zemí a vážíš si jich. Nadechněte se. A přesuneme se k hvězdnému centru číslo 1, které odpovídá první kořenové čakře. Tvá lidská forma vyrůstá vzhůru od krystalické struktury matky Gáji, aby stála pevně na zemi, jsi zakořeněna v jejich základech a jsi svou vlastní bytostí. Z této pozice stability objevuješ své místo v kmeni lidstva,
které vyživuje tvou touhu náležet ke své lidské i duchovní rodině. Nadechněte se, to bylo hvězdné centrum číslo 1. A přesouváme se k hvězdnému centru číslo 2, k druhé čakře. Z kotle své životní síly čerpáš schopnost zažehnout, zvažovat a přeměňovat neviditelné počátky do manifestované formy. Každé z tvých tvořivých semen, co by semeno probuzeného člověka, je naplněno primární jiskrou a duchovní esencí. To vytváří splynutí lidské a božské stránky tvé bytosti a promítá se to do veškerého tvého tvoření. Hvězdné centrum číslo 2. Nadechněte se. A přesouváme se výš do třetí čakry, solar plexu. Přišel jsi nebo přišla jsi do hmoty, abys žila své vlastní pozoruhodné akášické vyjádření. Dovol intuitivnímu vnímání své innate, vrozené moudrosti těla, aby tě vedla vpřed smyslem tvého života. Vetkané splynutí tvé a boží vůle se projeví skrze tebe, co by jedinečné dary a potenciály pro tvou seberealizaci. Nadechněte se. Hvězdné centrum číslo 4, které odpovídá naší srdeční čakře. Ve splynutí tvého lidského a božského srdce je posvátný elixír, který je nejvyšší formou lásky. Tvé pokročilé emocionální vibrace jsou vyjadřovány skrze tvé myšlenky, slova a činy, proudící z kalichu tvého srdce. Skrze alchymii tvého lidského božského srdce vyzařuje tvůj potenciál stělesnit své já, co by kosmický, milovaný člověk. A posouváme se výš ke krční čakře, která je naším tématem tohoto měsíce v probouzení šamanek. Vyjadřuješ svou božskou vůli formou zvuků, slov či tónů. A ty se projevují coby harmonie mezi tvým lidstvím a tvým božstvím a proudí mocně ven do světa, aby vytvořili tvůj osud. Tvá autentická rezonance jako proud zvuků je vyjadřována takto. Já jsem ta jedna pravda. A opět se posouváme výš do oblasti třetího oka, k hvězdnému centru číslo 6. Hluboko ve fyzickém středu tvého lidského mozku, šišinky, tvé vševidoucí a vševědoucí oko odráží tvé probuzení. Toto všeobjímající oko rozpoznává nepřerušený proud rovnováhy, objektivity a důvěry v dokonalost plánu ducha. Světlo proudí do tvého portálu rozšířeného vnímání i ven z něj, co by vhled. A s dalším nádechem se přesouváme ještě výš do korunní čakry. Božský zdroj tě povolává, abys oslavila svůj vztah se vším, co je. Tato přímá zkušenost nekonečného božského zdroje lásky a moudrosti je tvým dědictvím. Otevři se, abys obdržela spontánní přenos světla a vln božské lásky, které jsou tvým akášickým dědictvím.
a můžete vnímat, jak tato láska a světlo proudí skrze vaší korunní čakru. Znovu se nadechněte a posuňte svou pozornost ještě o něco výš k 8. hvězdnému centru, které nás spojuje s našimi hvězdnými matkami. Co by spolupracovnice v tomto skvělém experimentu a skrze tvou akášickou dohodu vstupují hvězdné matky a kódují tě, aby se mohla znovu probudit tvá DNA. Tvůj portál k hvězdným matkám se nad tebou trvale vznáší ve věčném éterickém předivu osvícení. Jsi neustále a božsky zaplavována atributy lásky, milosti, úcty, inspirace, vedení, odvahy a povzbuzení. A možná zde vnímáte kruh energie. Jako kdyby zde stály rozmístěny hvězdné matky. Možná dokonce vnímáte, jak se na vás usmívají a kývají. A možná se stoupí a chytí vás za obě ruce. Nebo vás možná obejmou a říkají naslouchej. Naslouchej celým svým bytím, svým srdcem a celou svou existencí. Zatímco se posouváme k hvězdnému centru číslo 9. K centru posvátného ženství, které na těle vnímáme v pravé ruce. Tvůj aspekt posvátného ženství je temnou a mystickou tváří božství. Ona v tobě je přijímající, plodná, povzbuzující, afirmativní a vyživující. Otevři svou pravou dlaň vzhůru, abys přijala její požehnání. Přivítej její nabídku hlubokého vnitřního odevzdání, které je symbolizováno její vnitřní spirálou, zatímco cítíš něžnost velké matky, která o tebe pečuje. A nezapomínejme, že každý z nás v sobě má svou ženskou stránku, své posvátné ženství, ale také mužskou stránku, posvátné mužství. A obě tyto stránky dokážeme projevit oběma způsoby. Tím povznášejícím i tím srážejícím. A tak s tímto vědomím se přesuňme ke své levé ruce, k hvězdnému centru číslo 10. Tvé spojení s posvátným mužstvím je jasnou a zářivou tváří božství. Skrze něj jsi pohyb vpřed. Intenzivní, stravující, ochraňující a energetický. Tvá levá dlaň je otevřená a otočená směrem dolů, ať předáš dál jeho vitalitu. Dovol, aby do tebe pronikla moc jeho vnější spirály a aby nabyl a soustředil svou a tvou transformaci. Nadechněte se. A vnímejte, že pouze, když jsou všechny tato hvězdná centra v souladu, tyto energie v souladu, tak náš život krásně proudí. Naše tělo může vzkvétat.
a duše se radovat. Nastal čas ulehčit sami sobě tu cestu a ukázat cestu ostatním. A aby byl kruh úplný, opět se vrátíme k hvězdnému centru číslo 11, kam pošleme energii ze své levé dlaně. Dolů do Gáji. Od matky Gáji pochází tvé lidství. To ona vysílá frekvence své krystalické mřížky vzhůru do tvé krystalické struktury a je tvou regenerující silou. Skrze ní nacházíš svou stabilitu a výživu. Vše je v božském pořádku, když uznáváš svůj vztah a pouto s matkou zemí a vážíš si ji. Znovu se nadechněte a nechte chvíli rezonovat tyto energie. Možná vnímáte příval z našeho kruhu. Nádhernou sílu. Která rezonuje celým bytím. Ach, milovaní, mohli bychom tu stát s vámi a hodiny mluvit o tom, co všechno je špatně, nebo co vnímáte jako, že je špatně. Je to tolik bolavého, co volá po uzdravení. Vztahy mezi lidmi, mezi muži a ženami, partnery, rodiči a dětmi, mezi lidstvem a matkou zemí. Je to tolik. Ale vy přece víte, že to, co vidíte kolem sebe, je důvodem k oslavě. To všechno tu vždy bylo. Nebo alespoň tak daleko, jak lidská paměť sahá. Ono to neodejde samo o sobě. Je zapotřebí to uvidět, pochopit a nechat odejít. A tak ano, v tomto měsíci oslavujeme mužské energie. Nejsme tu proto, abychom soudili. Vy víte, že i v sobě máte nevyrovnanou mužskou energii. Možná čas od času. Možná je to u některých už věc minulosti, ale stále si to dobře pamatujete. A jiné cítí, že nastal čas se na ní podívat. Ale my jsme tu proto, abychom vám ukázali tu stránku, která se probouzí. Když je mužská nebo ženská energie destruktivní, trpí tím muži i ženy. Sami v sobě. I ti kolem. Když se ale probudí, ta posvátná stránka. Je to skutečný ráj. Ne, lidské bytosti nejsou navrženy k tomu, aby byly okamžitě dokonalé.
Buďte sami sebou, buďte takový, jak to cítíte. Nezavrhujte žádnou svou stránku. Jen uzdravte ty bolavé. Ano, toto je chvíle, kdy ženy poznávají sami sebe. Opět se hlásí o slovo a říkají dost. Nastal čas, aby jsme znovu začali věřit sami sobě, abychom šli vpřed. Abychom se chopili své role. Ale pochopte, že to není proto, aby bojovali s muži. Máte kolem sebe spoustu úžasných mužů. Někdy to chce lépe se dívat. A ano, každá v sobě máte svoji mužskou stránku. Sami o sobě jste celistvé, tak jako muži mohou být sami o sobě celiství. A přesto není to nádhera mít vedle sebe někoho, i kdyby jen na chvíli, i kdyby jen jako přítele. To je někdy mnohem víc, než si myslíte. A přesto je jedna záležitost, o které bychom dnes chtěli pohovořit. Tento měsíc oslavujete nejen mužskou energii, ale také otce a syny. To je velmi důležitý okamžik. Příliš mnoho mužů bylo vychováváno tak, aby potlačili svoje pocity. Příliš mnoho chlapců slyšelo: nebreč, buď chlap, dej první ránu. A ano, mnohokrát se zrodili muži, kteří cítili emoce a věděli, že tohle není správná cesta. Ale tolikrát kolem sebe slyšeli, co musí dělat a co nesmí. Že to v sobě třeba potlačili. Nebo si to nedovolili projevit. A nebo stojí v ústraní. Posvátné mužství se probouzí. Nabírá na síle, už se nenechá okřiknout. Mějte trpělivost. Možná se nejprve probouzí v synech. A pak skrze ně se možná něco změní v otcích. A nebo v další generaci. A ano, vidíme zde otce, kteří toto uvidí nebo uslyší. A kteří sami odvážně předstoupili vpřed a řekli: ne, dost. Své syny budu učit novým způsobem. Takovým, který dává smysl. Takový, který žije v úctě k ženám i k sobě samým. A tak toto oslavujme. Pošleme společně obrovské obětí všem těm, kteří tohle chtěli zažít a nezažili. Jejíž hlas byl v tu chvíli příliš slabý. Obejměme všechny ty zraněné. Dost možná se jim uleví.
a dost možná se uleví i vám. Protože tím překlenete tu propast, tu bolest. A vím, že to je pro některé těžké. Pokud toto nedokážete se svým vlastním otcem, nebo s muži, které máte ve svém životě, představte si některého, ke kterému vzhlížíte, ať už z tohoto života nebo z jiných. A propojte se nejprve s ním. Mějte v sobě vizi muže, který pro vás představuje posvátné mužství, ochranitelské, zářivé, silné, podporující. Muže, který je posvátným prostorem, ve kterém se žena může otevřít a kvést. A tuto vizi neste v sobě. Nechť vám dodá to, co jste ve svém životě potřebovali. Moudrou oporu, ochranitelskou. A teď s touto vizí pojďme poslat lásku, a energii těm, kteří už našli tu odvahu. A probouzí se do tohoto potenciálu. A vnitřně zatleskejme s radostí. Není úleva vědět, že se tyto dva principy začínají opět vyrovnávat. Že oba nacházejí své místo v životě. Svůj smysl, svou roli, svou cestu. A máme na mysli tu polaritu ve vás, v každé jednotlivé bytosti. Nemějte pocit, že existuje jedna šablona na správný život, ať už jste žena nebo muž. Jsou chvíle, kdy potřebujete projevit jednu nebo druhou stránku. A nesuďte ji, pokud zrovna není taková, jak jste si ji představovali. Když se na vás řítí tygr, nebudete mu zpívat. A když se na vás řítí auto, uskočíte. Když se proti vám obrátí člověk, zlými slovy. Je ale na čase vidět jeho zraněnou duši. A nezačít útočit a urážet a vytvářet ještě větší bolest. Mějte v sobě moudrost rozpoznat,
co je v kterou chvíli zapotřebí. A tak vás nyní žádáme. Zhluboka se nadechněte. A představte si muže a syna. Mohou být vaši, anebo jsou jen před obrazem. Možná je to onen, Bůh otec a Bůh syn. Jak to často říkají ve vašem náboženství. Pro vás to může být jen archetyp. Nebo někdo, koho jste vnímali ve svém životě. Přestože tam fyzicky nebyl. A představte si, jaké by to bylo, kdyby jejich energie zaplavila tuto zemi. Ne jedna šablona, ale jejich nádherná, láskyplná energie. A nyní každý za sebe. Během několika chvil, kdy tu ještě s vámi jsme, zkuste vyslovit svou modlitbu, své přání, svou vizi. A sdílejte to. Pokud se cítíte dostatečně bezpečně, sdílejte to mezi sebou. Nebojte se. V každém z vás je tolik moudrosti. Nebojte se jí projevit. Nemáte tušení, jak moc můžete být inspirativní pro druhé. Vy víte, že jsme vždy s vámi. Nebojte se nás kontaktovat. Jsme rádi, když s námi hovoříte. V tuto chvíli ustupujeme stranou a vracíme toto setkání vám. Namaste. To je krásný. Já budu číst, pokud budete psát do chatu. Kéž muži naleznou své opravdové štěstí. To je moc hezký, Anděko. Často jsem o tom přemýšlela, když mám ve svém okolí muže, který zraňuje. Že by to bylo jiný, kdyby byl šťastný. Kdyby našel sám sebe. Další krásný komentář. Kéž budou muži soucitní k sobě i ostatním. Krásný. A už mnozí jsou, že jejich okolí, čím dál víc. Minulý měsíc jsem se v jejich energii úplně koupala a bylo to úžasné.
Mám pocit, že život ukazuje, že to tak je. Krásný. No, to mě teda překvapilo. Si nějak ponořila, nemůžu se z toho probrat. Pokud nemáte ještě karty, nebo je máte, chtěli byste se víc ponořit do jejich energie, tak každý měsíc se setkáváme dvakrát měsíčně. Vždycky je stejné téma. V rámci probuzení šamanek někdy původně to bylo myšleno tak, že přijdou ženy buď jeden nebo druhý termín, ale teď jsem to otevřela, můžete klidně přijít oba, protože ta setkání jsou pokaždé jiná, i když máme stejné téma. A tam jdeme hlouběji. Mě to teď hodně svádělo do toho ponořit se do těch karet víc. Třeba z toho někdy něco vznikne, protože každá má v sobě obrovskou hlubokou pravdu. A nejúžasnější na tom je, že ty vhledy se mění podle toho, kdo se zúčastní. Tak jako dneska, když se blížilo naše setkání, tak mě zaplavila nádherná energie. A pak v tom jednom okamžiku to bylo už, ano, když jsme dokončili čtení těch karet, to byla tak silná energie, že mě to málem někam odlevitovalo. To bylo úžasné. Doufám, že jste to taky cítili. A tak pokud se vás něco z toho dneska dotklo, tak vězte, že to je díky tomu, že jste tady. Protože ty věci chodí skrze nás všechny. Já bych si je tu nevycucala z prstu. Nebo měla bych nějaký svůj vhled, ale nikdy to není stejné, jako když jste tady se mnou. Nebo v kvantovém poli. Bez ohledu na to, že teď koukám na malou tečku na monitoru, prostě vaší energii cítím a je to krásný. A je to poznat, i když se potom díváte třeba ze záznamu. Tohle, až tohle skončí to vysílání, já ho nahraju na Facebook a na YouTube. Ale pořád je živé. Ale to, co se tady děje v tu chvíli, kdy prostě vidím vaše jména a cítím vaši energii, to je naprosto neskutečný. Tak doufám, že se vám to bude líbit, nebo jak to říct, že vás to inspiruje k tomu, abyste se přidali. Protože je hodně důležitý, aby jsme všichni se na to vyladili a vždycky, pokud chceme něco uzdravit, aby jsme v tom byli aktivní všichni, tak to máme při tom probouzení šamanek, že ta témata se opakují, ale když se takhle propojíme, tak to má krásnou hloubku a odkryjí se věci, které jsem nikdy netušila. Je to úžasný. Skvělý. Tady mám komentář. Já jsem tu energii také cítila velmi silně. Připojila jsem se k vám na poslední chvíli, ale hrozně rychle jsem se do té naší energie ponořila. Bylo to úžasné a vnímala jsem i přítomnost matek. Já taky, mě to hodně překvapilo. To, co se dělo, je, že jsem tam vnímala překlapnutí. Já to ještě asi úplně nechci pojmenovávat, jestli nebo rozlišovat tu energii, ale cítila jsem je tam hodně silně, tak doufám, že vás bylo víc, které jste to takhle vnímali. No, krása. Tak pro ráda, když budete potom sdílet třeba i nebo komentovat pod videem nebo jakkoliv, nebo třeba při našem setkání. Každopádně vám přeju krásné novoluní. Moc děkuji, že jste si udělali ten čas, že jste sem přišli. A máva. Děkuji, že jsi zapla kameru. A to je hezký vědět, komu máva. Tak, a pokud to tak ucítíte, budu ráda, když budete sdílet potom zase fotky, ať už třeba na Facebooku ze svých kruhů šamanských, své oltáře. A zase příště, ať už při probouzení šamanek, anebo tady takhle v tom krásném kruhu při novoluní. Je, ahoj, vaše školení. Vy tam máte tmu, už jsem vás poznala. Krásný. Tak jo, moc vás všichni zdravím. Mějte se krásně. Ahoj, Ani.